Do Francie vyjela před pár dny parta malých fotbalistů FK Tachov. Zástupci starší přípravky se zde zúčastnili velkého mládežnického turnaje pořádaného pro několik věkových kategorií. Na mezinárodní podnik se naši vydali už po páté v řadě, reprezentovali v kategorii U11. Byly tam týmy z Anglie, Lucemburska, Belgie, Francie, Guadalupu a FK Tachov. I s našimi zástupci bylo soutěžních družstev celkem 16. Hrálo se ve čtyřech základních skupinách. Tachovany zde čekala konfrontace s domácími Francouzi a Angličany. První zápas jsme prohráli 0-2, další zápas s pozdějším vítězem s anglickým týmem jsme prohráli 1-5 a poslední zápas ve skupině 1-1, takže jsme postoupili z třetího místa do bojů o 9. až 16. místo. V dalších utkáních už to bylo o poznání lepší. Chlapci dvakrát zvítězili a jednou prohráli. Celkově tak skončili desátí. Vzhledem k tomu, že v loni FK Tachov turnaj vyhrál, letošní umístění bylo pro všechny spíš zklamáním. se nám to nepodařilo, fotbalové špatně nebyly, ale výsledkem jsme desátý místo nebylo až tak, co jsme očekávali. No. I přesto účast na obdobných akcích je pro malé fotbalisty doslova k nezaplacení. A to hlavně kvůli získávání nových zkušeností, ale i fotbalových zážitků. Určitě je to tak. Chlapci byli nadšení z toho, i když nám počasí nepřálo, tak jak je tady u nás, tak bylo i tam. Neustále pršelo, takže byli problém chlapci udržet v suchu, ale užívali si to opravdu. Jo, jo líbilo, chtěl bych se tam ještě podívat. Tak bylo to tam pěkný, ale jenom to počasí nebylo moc dobrý. A co turnajoví soupeři, s kým se našim hrálo dobře a kdo jim dal takzvaně zabrat? Tak s domácím hornem a s, tím, s tou Anglií. No. Nejtěžší byla Anglie, která hrála fakt dobře. Nejlepší byl anglický tým. Zahraničním turnajem ale sezóna pro starší přípravku samozřejmě nekončí. Na programu mají ještě i další akce. No, když pominu minulý týden Eon Cup a McDonald Cup, tak teď už jenom dohrávka okresní soutěže a 22. června, jestli se nepletu, tak velký turnaj, kde je 60 mužstev, to je v Ostrově nad Ohří. I na tento podnik se naděje fotbalového klubu Tachov vypraví už po několikáté. Tam jezdíme už třetím nebo čtvrtým rokem. Blížící se prázdniny pak budou samozřejmě ve znamení odpočinku. V jejich závěru čeká chlapce jako obvykle soustředění v rekreačním středisku Sicherák.